moc těší, že vás tady můžu přivítat v galerii Pop-up AVU na výstavě She Tried to Lay Down in Sulfuric Acid. Abych představila trochu samotnou umělkyni, je to její solo výstava a je to umělkyně, která žije a tvoří v Praze. Tato výstava je vlastně specifická prací s prostorem, prací s narrativním příběhem dalmatinské růže, nebo řekněme růže, která není tou růží jako květinou. Nicméně je to růže, která pro nás v rámci toho příběhu představuje zejména archetyp. A je to archetyp bytosti, která dospívá, nějakým způsobem je tlačena do určitého stavu, nějakého dospění, nějaké dospělosti. Specifickou věcí na tady té výstavě je kniha, která se nachází v rámci galerie tady jako na parapetu za mnou. A je to kniha The Sky is Pink and Roses are Blue. She tried to get burned by the sun. She was whole. She tried to hide from nutrition. She stayed whole. She tried to get hit by a car. She stayed whole. She didn't know what to do. I draw and write about her feelings, but it's not really her, it's about me. I project her empathize, it's always me. The rose grows big, she hates it, she becomes lonely. There is no one else she can see, but she can do anything. A další knihou, která je součástí této výstavy, je také kniha Of Dogs and Daughters, která se nachází na takové poličce a je plná hlasů autorek, žen, které k tomuto tématu napsaly své vlastní texty pod editorským vedením Susan Van Veen a pod vedením autorky knihy Simony Koutné. The sky is pink and the roses are blue. In my first imagination of the Dalmatian rose, she's a plant that grows spontaneously and thus becomes a ubiquitous body and image. While her body fills the gaps of cities and local relationships, the rose shares the experience of losing power over her own body and alienation. Motivated to reclaim her form and the past world, she tries in vain to destroy her growing body. Cutting herself, turning away from the sun, dipping herself in sulfuric acid. Without any effect of the activities, Rose slowly goes into a trance, a dance, and a kind of inner death.